Tak moje jméno je Jaromír Charvát. Budeme tady hovořit o mém dědečkovi a o mém tatínkovi, protože příběh je velice zajímavý a určitě nikde nebyl ještě zveřejněn. Můj děda, Rudolf Dvořák, to byl otec mojí maminky. Narodil se v roce 1988, vyučil se pekařem a potom se přestěhoval do Prahy, někdy kolem roku 20 se oženil. Těsně před válkou byl zmobilizován v tom roce 38. Hodně byl protiněmecký, ale dokladem toho jeho, nechci přímo říct odboje, ale odporu, tak je to, že po té Heydrichiádě skončil ve vězení a byl vlastně zavřený v Terezínské pevnosti. Následně byl Rudolf roku 44 z pevnosti propuštěn. Nyní do příběhu přichází nová postava, Bohumil Charvát. Narodil se v roce 1918, pocházel z chudé rodiny, jeho otec byl sklář, narodil se vlastně na Slovensku, v Gápelu. No ale potom se přestěhovali do Prahy a on byl z pěti dětí a jako jedinej, nejmladší, tak mu umožnili studovat. Potom v roce 37 vlastně nemohl sehnat práci, tak nakonec ho odvedli do armády a vzhledem k tomu, že měl tu obchodní akademii, tak ho vlastně vzali na, to byla škola důstojníků v záloze. Takže on ji absolvoval a potom v té armádě prožil mobilizaci v roce 38. Tam byl v té armádě až do roku 39. Ta armáda byla vlastně rozpuštěna. V mezičase mu byla nabídnuta práce u pražské požární policie. Mohl dostat byt, jídlo a velmi obstojný plat. Tato nabídka pro něj byla velmi důležitá. Později se stala jeho životní. Končila válka, vypuklo pražské povstání. No a on se stal velitelem té požární policie Klementinu. Tak de facto s tou jednotkou těch hasičů, tak ozbrojili Totovu organizaci. Totová organizace, to byla taková polovojenská organizace, která vlastně měla na starosti výstavbu různých opevňovacích prvků. Tím získali zbraně, získali i protitankové zbraně, obsadili to Klementinum a samozřejmě v té době ty jednotky SS, které byly v Praze, tak začali postupně vlastně to povstání likvidovat. A nyní zpět k Rudolfu. Měl někde schovanou pistoli. V těch květnových dnech tak odešel od rodiny a odešel v podstatě na barikády. Jednotky SS se pohybovaly po Praze a pokud se tam někdo potuloval, tak prostě zatýkali. Takže se patrně stalo, že ho zatkli, odvlekli je na Pražský hrad do Jeleního příkopu. V tuto dobu nacisté zničili staroměstskou radnici a měli namířeno směrem ke Klementinu. V tom se v tu dobu nacházel Bohumil Charvát společně se svojí jednotkou. Ta jeho jednotka, protože ty Němci netušili, že oni mají jako ty zbraně, v podstatě se postavili před to Klementinum a že teda udělají něco podobného, jako udělali s tou radnicí. Protože měli ty protitankové zbraně, že jo, takže tu jednu odpálili, ale špatně. Tak jim zbyly jen dvě, ale ty dvě potom jako se jim podařilo teda zničit vlastně jeden ten Heckel, to je oprněný vozidlo, jeden tank. Takový lehký tank německý. No takže ty Němci odtahli. Odtahli od toho Klementina a už se tam vlastně nevrátili. A nyní zpět k Rudolfu, kterého právě odvedli do Jeleního příkopu. Tam vlastně ty lidi mučili, v podstatě byly ty těla zohavený, byly tam takový excesy jako rozpáraný břicha a takovýhle věci a potom je zastřelili.